Moc dobře vím, že společně s moderní výzbrojí potřebuje armáda především nové vojáky. Přesně takové, jaké vidím tady před sebou. Gratuluji tedy nejenom vám, kteří jste zdejší studium zvládli, ale také naší armádě, že dostane takovou posilu. A pevně věřím, že je budete následovat také vy ostatní, kteří závěrečné zkoušky a studium máte ještě před sebou. Také vás naše země potřebuje. A já vám držím palce, ať váš první krok ve své vojenské kariéře zvládnete stejně úspěšně jako tito absolventi.